Je tady advent, nejkrásnější a nejkouzelnější část roku. A co dělá advent adventem? Především krásný věnec. Tak se pojďme podívat na 10 tipů, jak si takový krásný věnec vyrobit. Zásadní je mít pořádnou zásobu větviček. Ty rozhodně netrhejte nebo nestříhejte přímo ze stromků, jsme přece všichni ohleduplní k přírodě. Při procházce v lese se dá najít spousta odřezků nebo polámaných větví, které se dají použít. Aby byl věnec co nejhezčí, je skvělé použít větvičky z různých stromů. Nejběžnější je smrk, ten ale rychle opadává. Krásná je třeba i stříbrná jedle a výborně vypadá i jalovec nebo buxus. Pozor ale dejte na tis. Větvičky nastříhejte na přibližně stejně dlouhé části a svažte je do svazečku. Budou líp držet a celkově se s nimi mnohem lépe manipuluje. Používejte rukavice. Jehličí a jiné větvičky můžou být pěkně ostré a můžou vás nepěkně popíchat. A co dělat, když se ruka smekne a přihodí se úraz? Poranění nejprve opláchněte čistou vodou. Následně na ránu nebo postiženou kůži aplikujte 1 až 3 ml dezinfekce, třeba betadin. Dávka závisí na rozsahu poranění. Opatrně rozetřete, pokud možno sterilně, třeba sterilním čtverečkem, s přesahem na zdravou kůži alespoň 1,5 cm. Potom opět pokud možno sterilně překrýte náplastí nebo obvazem. Používejte slaměný korpus. Ten polystyrenový by nemusel pevné utažení větviček drátkem vydržet. Ozdoby si připravte předem. Krásně vypadají třeba sušené pomeranče nebo limetky a to chce nachystat pár dní dopředu. Pokud věnec věšíte na dveře, podlepte ho, aby vám drátek ze spodu věnce dveře nepoškrábal. Věnec na dveřích navíc vypadá krásně, když ho omotáte světelným řetězem na baterky. Věnec, který budete mít na stole, položte na nějakou podložku. Jak svíčky hoří a vosk stéká, může protéct až na ubrus nebo na stůl. Ozdoby na věnec nejsnáze přiděláte tavnou pistolí. Ta ale rozhodně nepatří do rukou dětem. Adventní věnec můžete také věnovat. Je to originální a krásný dárek při adventní návštěvě. A teď už si jen pustit pohádky, dát si něco dobrýho na zub a užívat si tý pravý adventní pohody. Mějte se stejně fajn jako já a ať se vám všechny nesnáze obloukem vyhýbají.